Včera odujeme až do Bosovy, jo? Nezapomeňte. Taky špatně vidět ta šrauda, tyjo, na těch schodech. No, věřím, že tam někde je. No je dobrý, že i když ní trošku vylezeš dál, tak pořád seš ve stealthu. Bylo extrémně nebezpečný pack, protože by se tady nikdo neměl odpalovat. A zároveň to docela ubližuje, tyjo. Teda bez triantu samozřejmě. Jdeme zase na ten safe spot hen tam, hej? Ale až ve druhé fázi. By se asi vejdlo, co? Nevím, tyjo, dobrý cheat dead, kámo. To tam bude ještě potřeba. Za míličko bude, no. Nevím, co na 15 ti udělá to. To střela. Ne, doufejme. Pozor, ručičky. Nepůjněte bose tam, z parku. Máme rok má piči. Máme rok má v piči, půlem 3, 2, 1, prepod. Ty lidi pod něj, ať ne... No, ať neskáče pedu a trantárie. Páze až keď zjde z toho papagáže. Jo. To bylo po dvou čárček mi to přijdeš, to také. No teď. Nebo na 75%. OK, tak jedno z toho. Jsme dostatečně daleko od tebe? No doufám. 30 je ruce. Jak čekal, co to udělá? Dobrý. Tak je na hovno, když hodí Kejru a vystřelí, tak nemá full HP, no. Tak tam někdo. Jako... Naro... OK, půjšu blízko, sorry. Tak. Na rovinu ten trade novej, ten je fakt dobrý, no. Který? Na šelu? Na tu šelu, no, na rovinu. Můžu? No jasně. Moc daleko zase nemůžu dívat. Jo, jdu. Tak, to je. Ne. Až pěnu je to jen. To má tři ranžetka. To hrozně bolí, ty vole. Tak. To je, že nemůže žilovat tady, to je, že tady ten hýlinky potřebuje. Škoda, že to nefunguje tak, že když klikneš to pivo a spadne na zem, že můžeš vypít a jako něco to dělá, protože to je tohle, tak to tahne. No debil. Okay. Ne, evade ne. Já do píče. Už to bylo na hraně, no. Tohle už jsem jednou viděl. Tady. Halo? Jde koň. Píše, že dá procenta, ale nevěřím tomu. Ruka. Ne, píše, že dává nula. Dávám. Dá nula. Tak to teda spoluješ? Já bych dal jenom tu pravou stranu s tím eventem. Naraz? Nebo? Já bych dal tu pravou stranu asi zvláštně, tam ten koko co chargeuje, okay. Co kástí.
Duelist. I heard the captains are meeting. If we get into that gathering, we cut off all the heads from this Hydra at once. Oni jakoby nejsou spojený, to jsem nepředpokládal. Stanu duelista. Charge na míli, nice. A cooldown je potom na další pack. Jo. To je hodně to. Ono by to asi šlo zjít dokupy, ale bychom museli stát normálně. Řekli jsme si, že save, že snad čas bude, no. Pak bych teda můžeme vzít Krysu, anebo na Krysu vůbec mě serem, já nevím, řekněte si. Nevím. New BRK už je tu. Tam infested, malej. To malá. Maruty. Kdybychom měli nějaký plušný stomach, bych to vzal s těma trávkami infestnitým. Ale je tak, že by se nám ti bohuni rozutíkali strašně. Má to někdo na další trapy? Jo. Na to vyberem, na to vyberem. A já to stůl. Tak follow pointu, čau. Jo. Můžeme teda sloupat, ne? Už tady jsou nějací, dám tam binding. Co? Tak nevím. Ty galonci se prostě healujou, no, to je... Pomalem. Jo. Ještě. Nás tak nevadí. To ani nenalezu, okej. Půjdu avant. Na tu levou stranu taky, nebo? Jakoby je tam zase ten dualist, no. A jo, vememe to. Dobře, tady nic prostě aspoň. Já mu dám s tím dualistem. Dvěle je z toho vzdor. Na mě dává? Už jen jsem mrtvý. Budeš někdy spawnout jungla? Ne. Ani nevidím nějaký debuff na tebe, takže... No, to byla nějaká poison. Už to nějaký poison divnej, no. Tři minuty do bloodlustu, no, ještě. A bossa chceš druhého asi, čo? Určitě, určitě, tady. Maruty. Je tam nějaký kokot mezi nima. Má ho pet. Pohoda asi. Vychází dobře, budeme tady ještě něco napolovávat prostě.
kombat, ty vole. Trošku jsme předimenzovali ty kiky tam, nevadí. Kvůli jedné mopky, no. Šepuluje, že? Jo, máme 2 minuty, takže tam dej sub zase na tu apku a naberu ty 2 packy plus velkýho. Na se odpali či na bose? No, na bose určitě, na bose. Okay. Jdeme to nebo ne? Je to dost risky, no, ale to nejde. Tak bacha na ten pack vlevo. Nejde rudnu ten velký čávo, no, jak je jich. Bacha na pack. Neplní to, neplní to jist. Za chvíli budu mať frentou. Čekal máš uradou a pak je posunu, protože nechci naplovat ani ty... Ty neutrálky, víš, s tím Trentem, okej? Okay. Kajtu, jo, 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 určitě, ne, jasný, jasný, jasný. Stunnu toho, co jsem točil. Berže ty neutrálky potom, či? Jo, jo, určitě. Bojník. Dobře, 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 se mu vyjebali. Ten pet. Už jsem se tak jako trošku. Já jsem se tam lek to klívu od peta. Jich dal klívu. No to opět mají snížený půl range. Tren by to půl, lebo je kokot. Pil. Až budu mohl. Zkusme to zahrát pro prv, choďte si do ten, pro ten buff, jo, ať to umře co nejrychlejc. Bo pro ten první si nemůže vzít, protože ona skočí do rohu a začne střílet. Jasný, no jasný, prostě je to pro prv. Máme rok můžem? Jo. A mě nástřel, je to zase neumře, 3, 2, 1. Koho prvého? Tu letku. Sorry, sorry za to. Nechat se žrat. Jo, chceš něco jisté? Ne, ještě ne. Uvěc je nerváčku, tak. Skočí do rohu. Kámo to sežrat. No má v targetu. Kolejka na chvíli střílí zrovna. Je painu. Můžeš jen narvat. Druhé potky. Dík. No tohle je zlý. Mám dát někam bariéru? No ty... Já nevím. Co to nějak už zabít, jestli to... Došlo. Je na mě bariéru. To nechat sežrat. Ví tohle, jak mohli dát na 17 do prdele? To dá na 17 za to? Já prostě, já hrozně sakuju, nebo nevím, jak to hodně hraju, nevím. Ale nechápu lepana, že to tady přežije. Chci mi něco, no tak tohle, veď, tam utí. Nebo nic s tím.
To už je dneska po druhé. Je tady to? V Sparku? Cože? Jsi se někdy tankoval? Tady tu kombinaci. Vidíš, jak on to potřebuje jakoby do něj dojít. No, pane, já vím, jak to funguje, ale... Já to se nějak to... líp na to, že když tě to odhodí, tak aby se to nevěděl. To jo, právě to jsem prostě... Ačka by to zamrzelo. No ne, asi. Ty vole, na to bys asi líbol. Ne, tohle to je jinak, kdy prostě nespíš stál v tom modrém, ale ono to do něj musí dojít, víš? V tom Neltarionu stačilo... Jdeme teda z Lasta teda? Jo. Neltarionu stačí zapnout aktivní mitigaci a neodletěl si, víš? Je ten hitbox, je tam ten kryter, jo? Ten kryter... Já bych to vypral jako na save trošku. Bych to kryter prostě nějak... Tom zvláštně zabil. Toho Ravagera asi necháme, ale ne. Toho dalšího peku. Cože? Toho Ravagera asi nechal dalšího peku, či? To jo. Nech toho kluně. Budu plnout toho krytra. Zabije asi ten čurák. Stunnu. On se zabil, no. Zkus to zabít? Je v tom, tady v tom kokoto je, no. Snad to umře. Zabíte ty kokoty, ještě tady vepředu potom, tam. V tom revidžeroj. Ten se zabije sám, pojď k tomu druhému už. A už to mi zase. Okay. Wow. Končí ruty, takže pozor. Restovat nebo hotel, že? Pojďte k vám, konč, pozor. Třeba stun na to kokota. Tam byly jakoby 4 v řádě, no. Já jsem taky dostal, jenom jsem tank, tak jsem přežil, že? Jsem to měl displnu, mě nemrejš, proto to dal okej den. Jsem asi kůdal, nevím. Double pack, nebo jak to chceme udělat? Je tam Ravager? Já jsem jeden vzadu. Já bych se chodl a zobral to všetko. Zapni psa. Tam na 30 bolí tanka. Pojď ke mě puštit ruty, okej? Jo, můžeš. A to tam nějaký bude kasi ten Ravager. Na tom bude všetci. Ne, dobrý. Je to tam toto. Mali to všetci, nevadí. Ok, pomenuji to. Tak jenom by spal ani pak koníka až teď kvůli Venrage. Nakládá nejvíc. Ukážeme ho udržet v sapu, nebo ho teď musíme zabít. Můžu zabil, aby mohl dát stav. Okej. Myslím, že čas je decent, takže... No, já si taky myslím, že to můžeme zvládnout, když nebudeme dělat píčoviny. Bez bloodlust určitě. Nechtěli jsme pustit toho šárka, někdo? Ne, to teď ještě není potřeba, my budeme plovat ještě nějaký trash pack, víš, tam. Je, to eventu. Saperino. Můžeš kliknout na dálku toho Stonecora, nice. Povedz si o trendy. Řeknu si. Můžeš. Mohlo být každou packu Ravagera v tomto. Bylo aspoň fun. Nebo to tak můžeme udělat, že?
by tady bylo rovně, že? Binding. Zrovna jste tě u té infocu. Znovu u bindingu. Tady by ono se to asi dá outrangenout, tady ten skástej. Přijde. To házení? Mhm, koukej. Tohle ne, tohle koukej, vidíš? Nic se neobjel. Budu, ne, to jsem taky. Co budeme dělat s Adama? Rutovat nebo mě zabíjet? Traparuty, traparuty. Bo East může dát stům vždycky střídat se může. Můžem? 3, 2, 1, hlavně prepotujte. Píčo tě hapečka. Jak by řekl Sparkle, jako nemůžeš to brát takhle, jo. O 30% budáváš víc. No, taky 20% na last boss, na nějakom bossovi v raidě, ty vole. Na Belko vyšlo někdy do konce, nebo nám vyšlo tady. Jako počkej, my ho můžeme dát ještě tady a pak ještě na šarta. No, to vyjde. Mě to vyjde, no, jasně, no. To je easy, kámo. Co mi tady převádíme vůbec? Potřeboval tak jako týpka, aby tak něco kástil. Tak to nemám rád tady to. Stál? No ještě, no ještě. Chci povedz kepe. Já jsem to zahrál hrozně špatně. Teď to bandy. To ještě, no asi to nebude stačit. A ruky. Je to tajna. Jo jo. Tam jak chceš tam? Za 10 sekund mám šalku a to zahraju. Co myslíš? Nevadí, nevadí, teď to zahraju. Teď. Díky bohu za ten trade. Velko? Na tu fázi ne? Nebo chcete už teď, aby se nám vyšlo? Tak co? Na 4. Na 3. Já jsem se šel dejt od někoho. Skoro nabije. Taky si myslím, že je jako lepší tady hnout. No, pojď. No, ale aspoň nám dříbe. Jo, jo. Já jdu k tobě, Gufe. Prosím? Že jdu k tobě, Gufe, jsem ti chtěl říct. Ale on nejde, víš? Je to pičené, jestli tohle trafí na to, jako. Okej, okay, teď jak zahrál ten most, aby jsme to zase nezastrali jak minule. Chcete postupně? Máme čas, takže. Jakoby, když dáme trapu na toho prvního, infest, ty dáš sub na toho druhého a já to body pullnu sem, tak to dopadne. Pejně za 30. Má routy tento infest.
Dělejte damage, prosím, nedělejte damage. Je toho velké asi nebereš, či? Můžu to tady jako osnout, myslíte? Totiž přijde ten velký zase, že? Pejnu. By the way, půjde ten velký a už jde, jo? Můžu mu dát distrakt? Zabijeme s tím, ne? Či? Nevím, nevím, potřebujeme ho? Tupra tady neriskoval, budu docela kolat. Třeba tam to kýtlo třeba kýtlo. Asi losnu tam, musím utíct. Uhyloj za. Blending. Z ty kontroly. Však půl minuty. Vypadne. To routy možná také tak už to beží, ale to je pohodě. Nebo nerutním. Neplně, ty vole. Tohle docela vyšlo, ne? Jakoby. Procenta jsou práce, no. Až moc máme. Utěkaj to, no. Jdeme aktivovat, běžíme tam, ale to už bude umírat, tak asi jenom někdo tam běžte. Okay. Tak teda si momentem toho, se len tam můžeme něco nabrat, ale nevím, no. Piče, vyjemaný kombat. Možná ti održí ten můj Matrix. Jo, už žerem. Kolik tam je na tom prasetě? 8 prase. Máme to. Snad jo tentokrát, pokud zase nebude někdo klikat na jungla. Dobrý. Jo. A tak on někdo stál přímo tady, milé, víš? Jo. Yeah. Bude instantní ten dispel, nebo nemám věřit? Záleží jak petuj se, otočí global zrovna. Ukázti to koupím. Dá se tenhle evadenout? Neskoušej to. Ne, já se ptám. Já si myslím, že všechno to dá evadenout. Tak jako jestli to je boss, tak jo, jestli to je nějaký fortify mob, tak třeba ne. Podle mě asi ne, protože ty když vlezeš ven, tak tebe jako ukamenuje, že jo, ale nevím, jestli se to evadne asi ne. Už jde, co? 8, tyjo, má skoro stejně jak ten last. Ne, má po 3 miliony míň. To je takový rozdíl. To... 3 miliony. No, on Fatem má pak Inkrysla na něm, že jo? Tak hodně. Bloodlust teda nedáváme, ale tak co už. Když wipenem, tak jdeme znovu s Bloodlustem.
Nehovor to. No my co? Nelajknám. Tak. Skoro na kunda, nemám rád ryby. Mhm. Si odpustí to mrtka. Čuráček. Já bych stál spíš někde, kde jsou ty kůly červené. Jakože s bossem nebo rangetka? Ne, rangetní. Jako, co je dobrý, že tady nehraje roli nekrotik. Nedává? No dává, ale skáče furt pryč, jo, a hází ty tornáda a tak, takže nezájem. Ty krve mizej časem, nebo prostě, OK, kam? Ojojojoj. Bych chtěl ten bose otáhnout od těch krvených. Těch, tak já ho dám sem, a já. No. Bych se taky nerád nechal. Všechno hodit, je nerváčku druhé. Máš ve na sebe, tak jen rok na mě. Mám 4 kombat, které si nechci jako nabádat, ale buďte spoko. Pozor. Uf. Chceš nějaký cooldown? Já ne. Si spíš asi nechte na vás, protože on... Pokud mě vyloženě neukoušel žralok, tak jsem spoko. On nedělá moc velký damage. Když dáš feindet, pustí tě? Těžko říct. Je jedně bossa. To by nebylo poprvý, ty vole, co k tomu málem došlo. Vlastně dneska dvakrát, co? No. Jeden nulu zatím. To je druhá 15 in time, čo? Jo. Dobrá práce. Not bad. No teď ještě ten Vakers, jo. Viděl jsem to včera na YouTube, že to dali s Brewmasterem, kámo. Andrew je datelný, není? No tak ten je, ale ten Vakers je podle mě datelnější. S Balance Druidem. Paráda. Nebo jsem mohl počkat na Bloodlust, teda těch 13 sekund. Měli bychom jít na Dering, jak vám padne.